ovoce, ovoce. Jablko, jablka, jablko, jablka. Hruška, hrušky, hruška, hrušky. Granátové jablko, granátová jablka, granátové jablko, granátová jablka. Banán, banány, banán, banány. Pomeranč, pomeranče, pomeranč, pomeranče. Grep, grepy, grep, grepy. Pomelo, pomela, pomelo, pomela. Mandarinka, mandarinky, mandarinka, mandarinky. Citron, citrony, citron, citrony. Limetka, limetky, limetka, limetky. Meloun, melouny, meloun, melouny. Hroznové víno, hroznová vína, hroznové víno, hroznová vína. Jahoda, jahody, jahoda, jahody. Malina, maliny, malina, maliny. Ostružina, ostružiny, ostružina, ostružiny. Borůvka, borůvky, borůvka, borůvky. Rybíz, rybíz. Třešeň, třešně, třešeň, třešně. Višeň, višně, višeň, višně. Angrešt, angrešt. Brusinka, brusinky, brusinka, brusinky. Jehřabina, jehřabiny, jehřabina, jehřabiny. Černý bez, černý bez. Šípek, šípek. Broskev, broskve, broskev, broskve. Meruňka, meruňky, meruňka, meruňky. Nektarinka, nektarinky, nektarinka, nektarinky. Švestka, švestky, švestka, švestky. Pluma, plumy, pluma, plumy. Špendlík, špendlíky, špendlík, špendlíky. Mango, manga, mango, manga. Papája, papáji, papája, papáji. Ananas, ananasy, ananas, ananasy. Avokádo, avokáda, avokádo, avokáda. Kokos, kokosy, kokos, kokosy. Mladý kokos, mladé kokosy, mladý kokos, mladé kokosy. Fík, fíky, fík, fíky. Datle, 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 datle. Tamarind, tamarindy, tamarind, tamarindy. Marakuja, marakuji, marakuja, marakuji.
Liči čínské, liči čínská, liči čínské, liči čínská. Rambutan, rambutany, rambutan, rambutany. Longan, longany, longan, longany. Dračí ovoce, dračí ovoce. Čínská hvězdice, čínské hvězdice, čínská hvězdice, čínské hvězdice. Kumkvat, kumkvaty, kumkvat, kumkvaty. Papeda, papedy, papeda, papedy. Salak, salaky, salak, salaky. Sapote, sapote, sapote. Chlebovník obecný, chlebovníky obecné, chlebovník obecný, chlebovníky obecné. Žakie, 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 žakie. Durian, duriany, durian, duriany. Zelené mango, zelená manga, zelené mango, zelená manga. Zelená papája, zelené papáji, zelená papája, zelené papáji. Sušené ovoce, sušené ovoce. Kandované ovoce, kandované ovoce. Kompotované ovoce, kompotované ovoce.